Tohle je Nomden tarantula, zvláštní a roztomilé zvíře z tropických lesů Kostariky, které patří mezi mravenečníky. Je velký asi jako menší kočka nebo mýval, má dlouhý čenich, silné drápy a také dlouhý ocas, kterým se dokáže přidržovat větví. Většinu času tráví na stromech, kde hledá potravu. Živí se hlavně mravenci a termity. Jejich hnízda roztrhne svými drápy a pak hmyz chytá svým dlouhým, lepkavým jazykem. Zajímavé je, že má jen velmi málo zubů. Je aktivní hlavně v noci nebo za soumraku, takže ho lidé vidí jen opravdu vzácně. Když se ale cítí ohrožený, dokáže se postavit na zadní a bránit se silnými předními tlapami. V přírodě má důležitou roli, protože pomáhá regulovat množství hmyzu v pralese. A právě proto patří mezi jednoho z nejzajímavějších zvířat, které můžeš v Kostarice potkat.